Pěkně! Máš na naviják, vole. Čekej, nepřevraď to. No. Nepřevraď to. Tady, čekej, já teď nevím, kde ta cesta, kurva, to ti říkám, to musíš na jaře. A pak furt nahoru tady tudy. No
No na jaře jo, teď ne. Nepřivrátíš to? To spadne. To spadnu s tím, vole. Nasedej. Ty vole, jak hovno. Jak hovno. Čum a popás, vole. Kubo, tam ho věď. Tam ho věď. Ale už tam určitě voda. Kubeso, tak tamhle. Věď? Co? Věde, no. Wow! Pojď!
To pěkně jde po tom zmrzlým. Že to jde pěkně po tom zmrzlým. Kamaráde, tady to stojí za hovno. Počkej. No. Tak hovno.